ve Viktoriáni. Po 11 letech se vracíme zpátky do Barcelony na slavný stadion Camp Nou. Zítra nás čeká velmi důležitý zápas. Pojďte si poslechnout ohlasy z kabiny. Siky, jsme tady na slavném Camp Nou. Jaké jsou to pro tebe jako pro fanouška pocity tady být? Je to úžasný. Jenom co jsem viděl v tom průchodu tím tunelem to hřiště, tak to na mě dejchlo hned a hrozně se těším, až vyběhneme na ten trénink a až si posaháme hřiště a všechno. Je to splněný sen. Na co se těšíš vůbec nejvíc v tom zítřejším zápase? Tak asi na tu konfrontaci s těma nejlepšíma hráčima na světě, na tu atmosféru, která doufám, že bude dobrá. A je to prostě zápas, který jsme všichni chtěli hrát na začátku sezóny a teď je to tady, takže víceméně se těším úplně na všechno, co k tomu patří. Jakou hru od zítra od Barcelony očekáváš? Co pro nás bude vůbec to nejdůležitější v tom zápase? Tak já si myslím, že si řekneme na rovinu, že asi v držení míče lepší nebudeme, ale my se budeme snažit odrazit od toho, co nás vlastně zdobí pod začátku, což je prostě pevná, zodpovědná defenzíva s tím, že po zisku míče se budeme snažit ten míč udržet co nejdýl a vytvořit si nějaké příležitosti, ze kterých můžeme být nebezpeční. Budu teda chtít těm hlavním hvězdám trošičku znepříjemnit zítra. Jo, tak určitě, tak kdybychom se měli s tím, že je necháme hrát, tak by to byla naše smrt, takže si myslím, že musíme hrát stejně, jako jsme hráli prostě doteď. Pavle, jaké panují pocity v kabině po přívetu do Barcelony? Cítíš tu plnou koncentraci a natěšenou atmosféru na ten zítřejší zápas, který nás čeká? Tak odpověděl si za mě hezky, takže tak nějak zhruba to cítíme. Tak já si myslím, že všichni víme, kam jsme přijeli. Některý z kluků jsou tady poprvé, my, co jsme tady po druhý, tak určitě si to úplně přesně nepamatujeme, protože už je to dlouhá doba, ale samozřejmě čekáme velký zážitek. Na co se budeme muset nejvíc soustředit v tom zítřejším zápase, abychom byli úspěšní? Tak Barcelona pod Xavim prostě začala hrát takový důrazný pressing, mají nějaké svoje základní principy v té hře, kdy mají vlastně všechny ty tři ofenzivní hráče hodně daleko od sebe, spolehají na to, že budou úspěšní jeden na jednoho a tomu budeme muset nebo budeme chtít zabránit. Bavily se ti nějaké vzpomínky na ten tvůj zápas, který si tu sehrál před 11 lety a předal si nějaké zkušenosti hráčům v kabině? Nepředával jsem žádné zkušenosti, myslím si, že kluci si to musí zažít sami a musí to zvládnout oni, navnímat trošku ten stadion, to prostředí a uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Díky. Díky moc, díky. Tomáši, přistáli jsme v Barceloně, jsme na slavném Camp Nou, čeká nás trénink, zítra zápas do EHA, na tebe už ta opravdová atmosféra, tady v beroucí Ligy mistrů. No tak určitě už jsme se byli podívat na stadionu a se všichni těšíme na ten trénink. Hrajeme fakt na nejkrásnější stadion, co jsme si mohli přát. Takže všichni se těšíme a ta atmosféra určitě jde cítit. Nebude nás čekat vůbec nic lehkého, samozřejmě je to znát už z toho jména toho soupeře. Jaký si myslíš, že bude průběh toho zítřejšího zápasu? Tak to bych nechal až na zítra. Teď jsme tady, pojďme si pěkně v klidu zatrénovat a zítra, až ten zápas přijde, tak do toho půjdeme. Tak jak chodíme do každého zápasu a začíná se zastavu 0-0, takže já v náš tým věřím a věřím, že si s tady odvezem dobrý výsledek. Už si to jednou zažil, dokonce si skoroval do sítě AS Řím. Jsi díky tomu aspoň trošičku klidnější a víš, co tě čeká k tomu velkému zápasu? Tak musím říct, že mám rád strašně takový velký zápasy, moc se na to těším a myslím, že mám tady tátu, takže jsem strašně rád, že mě tady někdo může pozbudit a myslím si, že ta atmosféra už dolíhá na každého z nás a já věřím, že zítra v tom zápase, když něco bude, tak se to rozvolní. Tomáši, díky moc a ať se daří. Jo, díky moc. První den v Barceloně je úspěšně za námi. Viktoriáni, zítra nám držte palce, budeme vás potřebovat.